Takže radši ven, vole. Hele, mám, dobrý, tak jdi ven, vole. Dobrý, měním voce. Chtěl by to někoho do hry, aby viděl mapu. Petio, můžeš do hry k nám? Pošli si request. No, hoď si tu. Tady to mám XP, ale bude to až poslední úplnice mapy. Víš co ten Petr, vole, já mu zkusím napsat, vole, jestli mě tady nikdo nebude strát. Dobrý, jak jsem mu to obsaní málem chcí to bylo. Tyhle, to Amperis, to už je docela zajímavé, teď jsem měl teda rollback jak prase. Tak to mě tady jako, jede mi to krásně, tyhle. Ale jak jedu s Amperis s Rašem, tak jsem úplně vysmáhl, ale jakmile přestanu, tak začínám prostě jako hýbět hýbě. Už to nevyhýbuju primárně nikdo ten. Když to, když jsem odchopanej, to úplně. Jo, tak ten primár je prostě mizernej, vole, to musí jít podle mě ten Tempest, jako jinak nemáš. Tak já mám 2000 regen za sekundu a tohle nějakých 15 hit. Já mám taky 2000 regen s mantrou a... No vidíš mantra, to mám asi víc. Já mám s mantrou 2000 a 1900 life on hit, myslím, že mám. To já to nepustím, já bych umřel. Abych to podíval. Tak, já půjdu nahoru. Co tam Peťa, pojď, ať jde do hry, vole. Že jo, protože nikdo neuvidí mapu. Byla to, kdyby se tam mapovat. No, pojď do hry, vole, máme mapu. Aha, protože já zase chystám elity s Peťa, ne? Tak, co tu máme? Desekrátor, Illusionist, Arcane, Frozen. Ty vole. Ty králo. Tak to je super, ty vole. Nechceš, ty vole, co s tím, nechceš to tam nechat tady trčí do hajzdu? No, dáme novou. No to asi ne, ale... Bo, no, nevím. Mají něco na zem pro mě Arcane? Desekrátor, vole. Bude se Ando. Je tak, to je taková hezká kombinace, vole, ne, že ne? Já počkám na pitě, jsem hýdou. A zrovna tam jsou v takovém hezkém rožku, ty vole, kde se to bude dobře killovat, ty vole. Co to je za elity? Jo, zombíci. Jsou aspoň pomalí, když už. Žlutý? Modrý. Modrý. Jaké je mezi tím rozdíl, vole? Nevím. Barva, vole, jsem čekal, vole. Tak kde je ten pitě, vole? Nevím, vole, já už jsem ho vyzýval, vole, několikrát, dokonce jsem ho i psal. Já jsem... Jo, kouří, vole, nebo já nevím. Já se sám bál. Ty, mě uhaslo cigáro do píči. Jo, on je super, to je uprostřed, to je 700 mobů, ty vole, si zapalovat. Já mám taky avitu. Vortex. Ty vole, to je ještě Blake, Teleport. Desekrátor. To je dobrý, vole. Když ona je blbý, když ti hodí 70 kráterů pod nohy, vole. A pak Vortex. A ty si toho nevšimneš, vole. Já tam přihodím ještě toho. Přihodím tady ten výčin. Stejně ho nepoužívám. Tak, Peťo, jdeme na to. Ne, já prožu do fieldu, ty vole. Tak, počkej, vole, tady je to nějaký. Firechainy, Vortex, no to bude.
Jo, koukám, že tyhle na tu MP10 si nás ten Blizzard vyloženě jako vychutnává, tyhle. No jo, no, zatím nic příjemného. Kurva, nějak do Nemana, kdo špatný, jo. No jistý, zatím tě mám tím kůba, pak. Tady ještě projdu po Kolmenovi hezky, tyvo. No se napěhli ty. Nevím ani, kde jsou zatím. Jednou tady vím, já je mám nahoře u takovýho toho šneka, jak se tam... Počkej, takže tady máme tři elity, jo. Ne, počkej, jedna byla Petrova, no. Myslím. Jo, jo, jo. Já měl jednu. Ty jsi měl taky jednu. Já jsem měl jednu. No, takže dvě. Co si měl pavouky na tu manu asi, jo. Tak ještě můžeš. No, to svár mě lepší, jo. Nebo i když na ty elity teda asi ne, no. Tady s Kolmenem vždycky minem, ty vole. Já vlastně nemám se pocit, že pak v Rosku, vole, dostanu pičo od nějaké elity IKáčko, ty vole. Že? Mhm. Uh-huh. Taky mám takový jiný pocit. Jo, tady je ta elita, vole, tady je ten. Tak jdem to? Ale tak počkej, já se jdu ještě podívat k elitě, vole, tam do toho šneku. Já si tady dobiju teda trochu spiritu. Protože mě přijde zase škoda, tam myslím, že bylo dost matek, vole, tam nechat úplně jako... Kde? Ty elity právě, ty. Jo, to je ta špatná elita. Aha, dobrý. No, ale to je škoda tady nechat, vole, takhle použitý, vole. Máš škoda tady rypnout, jo. No, jako to se mi taky nechce, že jo? Arcane, pozor. Tak smá, já si přes něj přejedu, vole, jak to healuje, vole. Tady je freeze, ty vole, mrtě freeze. Říkám, ty, tahle elita bude ještě veselo hrát, ty. A já jsem letěl přímo do freeze. No hele, jedem do hajzlu, jedem tady někam otáhnout, vole, počkej, vole, ty bysme měli dát někam mimo moby, ne? Ne, jo. Právě že s mobama, aby se zhýloval. Ty váš tam zmrzneš, ty vole. No dobrý, tak jdem to, tak jdem, kudy jede ten exit, vole? No tam druhou. Ale tak jako mobů to máme dost, vole, to si myslím, že je docela hezký. Jo, já se dobiju, počkej, nikomu nepomíním tam. Běhnu v klidu, vole, tak si vybitej, já to biju, vole. Aha. Tak kolik máte elit? Teďka načínáme druhou, nebo už bude hotová druhá. Hele, normálně to, já to tady nějaké budu hletit. Normálně si když tak odportní, ale tady mám pět matek asi. Já tady mám taky, vole, to projdem ještě. Ale oni ještě nemají elity, tak tady nemáme... No právě, že ať už jim jdem pomoct, jo. Jo, takhle. Ty vole, já vemu ten Locus Farm, ale ten na ten damage, vole. Hele, já to tady trošku proběhnu ještě, vole. Ty vole, nebo ten, nebo Hound bych mohl vzít na manu, vole. Tady by se vyplatilo. No to nevím, jsem někde použil. Kurva. No, tak já myslím, že hele, můžeš jít pryč. No dobrý, vole. Říkal jsem, že vole nechtěně do pasivky, vole. Nechtěně. Můžu se na chvilku zdeku. Ty mi úplně zavřeli kurvy, došla mi mana, ty vole. Ty ve goulky vystrašili, jo. Tak si pak řekni. Hele, počkej, já jdu ven, já jdu líbu. Ježiši, mora, co to bylo? Mrkám, vole. Počkej, vole, přepneme si to na killera, vole. Ten tady může krásně zdechnout, vole. Zemřel ve věku nedožitých 92 paragonů. Honem, pojď. Počkej, už. Můžeš, vole. Už jsem ten zombík, musíš ho pěvnout. Ty zmrde zase, nevím. No tak co bych mu udělal, zase když si to. Ne, to bylo na něj, vole, už jsem ho zabil, vole. Tyve, tam jde druhej, ne, já ho nechci zabíjet, nech mě bejt. Jo, dobrý, dočnul jsem to. Nic, já to nechám, jak jsem šel tu devítku asi. Můžu na vás? Co bych s tím vymýšlel? Počkej, Peť, já nevím, jak na tom je. Já jsem taky ready. Petros, ne, vole, už jsem na něj chtěl kliknout. A na portu je elita. Peť, jen. Go.
Já to pracuje, to je radši pokus. Já hásil venku, vole. Počkej, tady nic není? No asi bude něco, ne? Asi. Ty vole, nebezpečí. O, oh, to je tady, to je zlatý, vole. Nevěřte, ještě mě to smrný problém. Jeden desecrate, jo? Co to dělá? Jo, ale to jsou ty mrazeče ještě k tomu všemu. Ty čo? Tady celá litu už jenom má 24 momentů. Kde je Coleman, vole? Tady je tady, vítám tady. Bordel, vole. Jo, já jsem zase nedal, vole, do prdele ten, vole, pro tu parku, kurva, drát, ty, vole. Nemůže mi to někdo z vás připomenout, čo? A tak nechceš, ještě nemáme žádný game, ne? Já myslím, že to... Jo, vlastně, počkej, nemáme, tak já to vezmu, vole. Já si myslím, že to zveřinou zachrání, já. No ne, ale tak vy zmrznete, vole. Že počkej, oni mě zmrazili dole, vole, to si dělají prdel? Jo, ono to jde za tebou dolů, to nevíš. Ne. Tak už to víš. Ty vole, no tak tady ještě se budu srát s nějakýma kostrama, kurva drát, ty vole. Ty vole, ty se neportneš, tak běž tady přes nějaký portál, nebo tam je zase editovací. Počkej, co teda, tady už bude mrtvá lidka, vole. Vydržte, vole. A tak nebude. Já tady mám tři kostry, vole, akorát sám to na tu MP10, vole, taky nemůžu zabít, vole, za sekundu, vole. 150 tisíc. Je to poslední, dobrý. Tak, vydržte, vole, přepínám. Dělej, vole. Ty vole, Serenity, vole, co to je? Ta piča, tak vole. Tady Tranquility, tak já to nepoužívám, vole. Na koho můžu, to je jedno, vole. Na koho mám na koho. Jsi tady? Jo. Takže bychom to konečně kuchli. Ale už bychom asi mohli, ty vole, už se s tím serem, ty vole. Tak co bys chtěl, vole? Když seš tady, ty, tak se nedivím. To MP10 to nikdy nebude nějaký extra svíž, nebo... Nejhorší jsou... Kolik je to na mě? Ty vole, co jsi to dělá? Tak, kam teď? To toho jim neskoušel radši. Kam teď, vole? Já nevím, ty za Petě. Petě, tohle je Petě. A Petě neví. A Petě nás tady provádí, vole. To je vyhlídková jízda, vole. Já jsem chtěl dát ten hýlko tam, ty vole, vidíš, jak jsme na to všechno zapomněli. Jako vyladili jsme tu na tu MP10 hodně dobře. Kde je tady? Tady dole. Tak, ještě jednu. Tak, kde je třetí? Ne, na portu říkaj. Tak není jednodušší se tam portnout, jo, on je tady, ne. Jo, ale ten je hezky připravený, vole. Že? To vidíš nový recept, vole. Jo, počkej, nemám žádný loot. Jo, tak to bylo jenom takový jako demo. To byl hologram, vole. Ring, esence, počíme, vole, to zkusí. To ta šrajna bere mý? Jo, aha, to už je vzatá. Vole, tu jsem pro jistotu vysal. Jistotí Kates. Já to tady musím zase. Ne! Tak nic, vole, já mám port do prdele z toho, vole, z té krypty, vole, jak jsem sešel, vole, kvůli tomu. No, jasný. Ty král. Tak to nic? Tak nás veď přes Fields. Ty vole, ty jsi byl. Jo, počkej, to je blbost, vole, přes Fields. Jo, počkej. Jinudy nemí, no, ale mi nemá dostatý, jo. Ty vole. Prdele! Počkej, ale když svičneš na Monka, proběhneš to dolů a svičneš zpátky, tak budeš mít Valory, ne? Ty tři, myslím. Ne, jakmile svičneš, tak si myslím, že si ti to smaří. Mám to zkusit? Zkus to, oni si myslí. Ne, přijdeš vás taky, zase tyhle ty tři. Tak jdem nabrat ještě dva, vole, někam do toho, vole, do Manoru třeba. Ale buď to můžu svičnout, vole. To je ono, jestli teďka budem nabírat dva staky, nebo potom naberem o jeden víc, už je asi ale, jedno, já bych to zkusil těma fieldama projít, jestli tam náhodou třeba nenarazíme na tu elitu. Ty vole, tam budou stromy a něco, vole, na tu MP10. No jo, Peťo, ale stejně tam musíme se dostat. Jenže my potřebujeme ten druhý patro, vole. Počkej, berem Leoric, vole, tam naberem dvě elity, jak ví. Já tam jdu. Kurva, to jsem posral, vole. Jo, hele, Peťa, vole, jde hledat, dobrý. Je druhý. Ty vole, to jsem zase debil. Kolmene, máš mě hlídat, vole. No, nemůžu pomyslet na všechno, ty vole, stačí, že to jenom v práci. Hele, první elitka je tady, vole. To bude krásné. Pír. To mám taky, vole, takže bacha. Já
naházím mantu na věmi, čo bude to chce. Bo se na ty kladě mantu. To je zlo. Jako je to na píču, to ne? Se nerozločím ani na 2 sekundy, ty mě. Ještě jsem moc mladý. Ne, ne, tam ne. Netáhni tam. To je Dunde Mana, vole. Ale to je naopak dobře, ne, mezi mobama, vole, pro vás. No, ale spíti lidi Mana, vole. No, ale když se fíruje, jak ten fír nemůže. Ty fír, ten malo je fír, to je, vole. Já to jako musím změnit, vole, už mě to jako fakt nedrám, vole. No, už bylo na čase, jako. Dobrý, vole, asi teda nebudu klepat sám u těch dveří, vole. Tyva, to je hrozný. A dobrý je, že z té zelené sračky nemusíš ani zdrhat, vole, že? Píču, chci dát fír, ty jo, jsi to pojímal. Ty máš tak 25% na tom, jak to není nejde. 17 nebo 16. Když už tak už... Já, ona má taky tak 20, bych řekl, vole, já jsem fírovaný, ty co 10 vteřin, ty vole. To víde, jo, to má, vole, multifír, jo. Jo, multistý. Ty já ven nechci, tam bývají nepříjemný, jak si on. No, ještě by tam mohly být dvě, vole, jak nás tak znám, vole, naše štěstí, vole. To jasný, já už jsem vám. To sto pro, vole, buď si jistý, tam budou modrý a zlatý dohromady, vole. Tam jdou, vole. Hele, zlatý tady jsou určitě, no tak modrý nebo moc dál. Co má, bo? Nevím, ale je to tady mraky. Ty vole, tak mě ty HPčka lítají moc. A ještě vole, že... Mají blesky, bo, prdě. No a jak trpím toho zlutýho, tak to je... Ty vole, pozor, pacha. Ty buchy, vole. Mhm, tak Spirit Wolf úplně v pravou chvíli. Jo, tak jo, přesně, přesně. Já mě jednou hitne tohle ten bílej mob. Se bere mi tyhle třetí mábek. To je za šrajnu, mám jí zjít? Nebo on už jí, on už jí, Peťa asi. Jsem vzal, já jsem jí. Jo. Jo a tady zůstane u tý zdi, vole, to je úplně nejlepší. Počkej, nenecháme ho jít dolů, vole. Ať tady úplně nenabere mi ty modrý, který tady skoro 100% budou, vole. Ty modrý jady jsou snad vždycky, ne? No já si právě taky říkám, že tady bývají většinou i modrý. Ty vole, teďka mít, tady to musí chcípnout, vole. Začnu už mít to nepočká. Bacha boom. Ten já jdu do hajzlu, vole. Pryč o co? Pamatuje si tu cestu k tomu, k tý kryptě kolomene? Počkej, ty jsi šel. Minutku jenom. Já ji našel? Jo. Já tam nechci, vole. No nic, tak co, jdem nebo nejdem? Já bych to nechal Peťu proběhnout. OK, Larden, jak to začíná? Nebo já jsem ji našel? Už jsem tu. Já ji myslím našel. Já jsem u sebe měl přeci ty hnusný elity a ty jsi říkal, ať jdu. Hele, už tam je, dobrý. Paráda. Kuky. Jo, letím na Peťu. Pojď honem. Ty byl pokrku, jo. Jo, tak ta byla blízko, vole. Tak jsme se zdrželi tak po 10 minutách. Tak nevadí. Ale žijem. No, to je hodně, vole. Tady by to mohlo padat, ne? A tak je fakt, že je škoda těch dvou staků dole, vole. A zvlášť tý šrajny, vole, tam byla šrajna. Hele, mají ty weapon, vole. Zlatá, vole. Nebyla ta šrajna na XP, vole. Nebyla tentokrát? Ne, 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 to bylo předtím. Jak už jdem několik ranů, tak už jsem z toho nějaký úplně blbej, ty vole. To není nic novýho, ne? Já vím, vole. Ale si na to zvykej, vole. Musíš mě trpět, vole. Máte někdo mapu? Pičo, ty bys měl mít mapu. Jo, mám. Čas. Hele, tam jak bude ten šnek, tak tam je ta elita, vole, s tím Frozenem.
o Arcanama a něčem, vole, to je jo, docela hnusná. Jo, to je v té slepý uličce, jakoby, že jo. Mhm, pozor. Teď helmičku? To bude IKáčko, ne, když je zlatá. Jo, IKáčko. Ta zelená. Preparáda, vole. Kakám? To je jedno. No, tady teďka byl celkem jedno, no. Tak ten vršek bychom měli vzít, ne? To je nějak jako postupně. Zprava, no, jasně. A tak jako je fakt, že ty bělouši padají celkem rychle, jako s tímhle je to úplně v pohodě. Kde jsou ty hryky? Tam jak je tu šnek a druhá ta jako, tu druhou řešit nemusíš. No takový to vole, ta zákruta vole, jak tam je na jedné straně slepá, musíš to obejít ten čtverec. No nevím, to je jedno, až to bude zvuky. To poznáš vole, já myslím, tam, že... Je tam i dost mobu teda, dost, jo hele, tady to bude. Jo, tady to bude. Už jsem tam Peťu, vole. Má Berka, ne? To jsou tak Berka. Ale já to tady potřebuju trochu pročistit. Aby bylo kam trhat. No dobrý, tak my s Peťou to zatím tak nějak zkusíme jako asi. Ale tam není vůbec nic vidět, tím. Když už vidím, že tam padne mempo, já se tam k němu nedostanu. Jsteš optimista. Tyve, tak já jsem pro jistotu vyhodil, vole. Já nemám mantu. Jednu serenitku. No, tak jistota je jistota, vole. To bude hodně taktický. Ale jako blé, ty vole. A můžeme táhnout pomaličku zpátky. No, hele, ty vole, bacha. Hele, tady je musíme teďka přitáhnout. Vidíš, to je ono, nezabijíme mobky, vole, pak nás tady serou, vole. Vole, je hnusný docela, vole. Já jsem to. Ale kluci, tak já to tady hlídám ve středu, jo, kdyby náhodou, vole. Jo, pozor, tě, vole. To je to ve čtvrté. Já nemám. Tak serenitka je jedna venku, vole. Druhá, ne, hele. Jo to jo, ale už se mi vrátila, hele, počkej, vole. Chudá, tady Gargu mě tam bočí. Já mě to zmrazilo. A dobrýš. A mě vám to zmrazilo. Nic, kdybychom zabili tady ty mobky, vole, tak nás tady nebudou se. Víč, já tam mám loot ještě vepředu úplně. Na mě tam se dostane. Myslíš? A to vy jste úplně někde jinde, vole. A co mám si dělat, píčo? Se stahujem takticky, že jo? Hele, Arkane, to je. Tak ty píčo. Tve to jedno místo, vole, jak jsme zařvali všichni. A tak to bylo zase. Víš, kdy jsou ty elity nejhorší, když jsou skoro zabitý? Já jsou, mají ten, vole, jak se to jmenuje, Rage, vole. Takže jsou na vsraní? No úplně, ty vole. Tyve, pojďte to někdo vytočit, vole, já to stáhnu, vole. Zopte to, už nikdy. Jak do toho nejdu? Ne, já se tam někdo dostanu, vole. Nemám. Mám. Hele, obnovil jsem vás, vole. 12 tisíc na bere Frozen, co to je, jo? Ty krávo, no tak tohle je humáš. Cípnou. Jedinej, Peťa se tam vyžívá. Já furt zabijím jenom klony. No, to mi povíde. Ty by to taky klon, piču. Dobrý, serenitka je nastartovaná, to je hlavní. Ty vám, oni tam ten mraz sypou, ty vole, jak o život, ty vole. CM pohazra, vole. Ty vole, no. Ty vole, kde, co tam děláte, vole? Nevím. Já se dostřebuji jídlo, to je něco. Asi si jsme bez toho. To se mnou nepočíte, jo. Bez Arcaneu. Jo, hele, počkej, já tady mám, vole, tohleto, vole, na healování, aspoň něčeho, vole, to bych mohl občas použít, vole. Pičo, se točím, vůbec nic nevidím, vole.
A už, už stačilo na schůlu. Ale zapte ho, vole. Yes. Jo, kluci, vole, tak tohle byla dobrá práce, řekni. Bez odměny, super. Taky, vole, prázdnání esence, vole. Jo, MP10, vole, to je paráda, vole. No, kdybyste zabili tady, kdybychom zabili všechno, tak nás tady nevosírají, pak ty piče, vole. Teď musíš se o něco tam healovat, vole. A jako to je fakt, no, mi tak stačí jeden mob a... No to jsem viděl, jak ty jsi utíkal a teplně tebe. No tam žádnej už nebyl. Dobrý, a ta druhá elitka už je úplně v fejku, takže... Ale to neproclo. Mně taky ne. Mně taky naštěstí. To je psychický, vole. Jedinej Peťa, vole, ten tam stál ve všem, vole, tomu to bylo úplně jedno, vole, jako vždycky, vole. Ten neřeší, vole. Mlady pištěli jak baba, který ukradli nákup, ty vole. No, Maras... Hele, mě tady něco zvoní, vole, tu Handysfor. Kde to je, vole, tady? No, ale to bude strašná. Spíš, že to bylo napínavý, ale tady dobrá práce, jo. Zase tady nechali tak... obku piče, ale... A lidi je jedna, ty vole, to se vyspět. A co když máme tu, vole? Ty vole, ale, jako, ale jako, jak dlouho jsme to zabíjeli, já bych řekl, že tak 5 minut jsme jim dali, ne, ty vole, těmhle elitám. A to víš, jo, to vůbec nevadí, jo. Jo, tak já jsem rád, že jsme to přežili, já jsem rád, že jsme to přežili všichni. Já jsem z toho stresu zapomněl, kolik jsem měl XPček, vole. Hele, panty, ty, Deadly Christy. No takže... Tak ten jeden okamžik, jak jsme tam kvičeli všichni jak prasata, ty vole, tak... Ale... Škoda, že to nemám, že jsem jenom uložil ten předvčerejšek, ne? Myslím, jak jste tam kvičeli ve chvílech, vole. No, to je docela štěstí. A hlavně ty keci to stálo za to uložit. Olivia a podobně, vole. Jinak kdo bude mít zájem z toho streamu ty legendárky, tak jste nějak měli napsat na ten Twitch chat, vole. My jsme věděli, kolik bude zájemců. Když bude jeden, to máme rozbít, vole. Tady máme Deadly Christy, káčko, hlavu. No, to není je horší. Já vím akorát o Marastu. Ty nahlásil, že to chce? Uh-huh. Hele, expící šrajna, vole, tak pojďme, vole. Jo, tady je konec, no, jako by už. Tam dolů, dolů bude konec. Gozo. Gozo. Já taky ne. Já. Proč já nemám legendárku? Já mě přijde, že Coleman, tyhle, nějak ultra rychlá to je. Já mám jen. Určitě. Můžu mě vás z trabáku. Je, on to má v každý kryptě minimálně jeden paragon, ty vole, jako divá. Že by 55 level. Ty, jestli tady zabijím tady mobil, tři prdele, jo. No, já bych řekl, že tamhle dole. Jo, počkej, tam teprve, no, tady jdem jakoby letat, bože. Počkej, že budeme to prostě. To je jedno, už to prostě projdeme, jo. Ty tady máš, ještě tam, ještě jedna bude, tady dole bude. Jedny zombíce, ale pohodový. Tady hle někde, to by měla být. Tak bych ji nechtěl, ty vole. Sedm, vole. Tak já se točím, tak mě tam tahají. Teď vůbec nevím, kde se točíš, ale tahám to, vole. Doufám, že někde poblíž, vole. Když tam ty goldy, já tady nechávám takových milionů. Jaký mám ten pick-up, já nevím. Coleman, mám pro tebe gratulaci jednu od Marasta, paragonu. Ne, tak tady bude ta elita, ne? Už jsou ne, teď jsem udělal paragon a už můžu si jde na finalu. Počítal jste mi, doufám, že jste mi počítal vždycky. A já myslím, že Peťa, ho, ten je nejzodpovědnější z nás. Peťa nám to pak řekne, vole, úplně přesně, vole. Myslím, že určitě. Já bych řekl, že Peťa si pamatuje i kolik jsme zabili mobů. Víš co, ty musíš vždycky na začátku najet myší na ten banér, aby si to mohl podívat, jo? Já se pak mrknu na to ze záznamu asi, jo, ale... No, ale nevíš, když tam nenajel myší. Hele, echo. Ale víš co, borci, ono je vtipný a my si říkáme, jak si máme ty vole tady kontrolovat XP a nejsme schopni si nastavit ani skilly, ty vole, na začátku. Takže... Hoši, já mám echo. Dobře, ty vole. Teda já ho vlastně nemám, no, tak nevadí. Tak Maras, vole, bude mít radost. Ty vole, už to vidím, vole. Za ty gratulace si ho zastoužívat. Hele, další legendárka, další hvězda tam je. Výborně. Co to má? Já taky. Nevím, co to je. Já chci taky něco, vole. Tohle tam nevidím. Vizard je Spitstone vynikající. Yeah, špičatej, ne, vole. Pičo, a je to Mad Stone, to bude s dírou, to je jasný. A bude s tím mě Monka. Aha, ne, další ne.
To by nic nebusne, vole, ty to předáš, hezky počnu. A jo. Mám jízda, hezky. Oni to asi všichni na chvíma rostou, jo. Nevidí, aspoň někdo bude mít radost. Kouká na to vůbec někdo. Minimálně Marost, ten nám pravidelně gratuluje, vole, to je jedinej zodpovědnej, jo. No jo. A nějaký diváky tam máme, ne? Asi ty ve tři, doufám. Asi jo, ale já když se podívám a hodím to zpátky, mi vyskočila ten se až do hele, tady je ta elitka. 8? Tak to je hezký 8 divák. Petr to stíhá sledovat i ty diváky z hlavní toho boje? To je Peťa, vole. To je Peťa, vole, to je fakt. Já, to. Marat se tady královsky baví, no. Co tady diví, vole. Ty vole, no. Cože to je? Pohrování, ta jo. Počkej, mě tady se rozsvítila červená obrazovka, vole. Je taky právě. A Ugo taky kouká. Já jsem dal na chvilku serenitku pro jistotu. Počkej, říkaj, že zdechneme tady na posledních kurvách. Ale to je ostrá, jak to tam nastakuje, co se dá. Jo, tak ono, když stojí v tom zeleném stráči, vole, skurveným, vole. Ten bere dost, vole. Ty vole, bere to strašně. Už jenom tady, už je ten jeden, nevím, že? Už ty jsi. Dívej se, už to může dopít. Dokonce nepůjde z toho plají, vole. Ty vole, tak jako on když tam nahází, vole, on tam hází desekrátor i tu zelenou jebku, vole, takže se nejví, vole. Čemu jsi tak vysával život Blizzard, nebo já nevím, ty vole. Ty vole, já jdu pryč, vole, já to mrdám. On má Vortex, musím to zdávat. Jo, měl, vole. Já to mrdám, až jim zpátky pryč, vole. Ale já mám trošku zilnul, ale jdem to zabít, vole. Jmenuju to na ten bar, vole. Já si vemu lahvičku, vole, já na to seru, vole, poprvý za 300 hodin, vole. Tam z toho bordelu. Ne, zabít, vole. Pojďte, vole, hned. Kde, vole? Perenitka. Musíš přes to pole proběhnout. Jdeš první. Je to jistým, vole. Já už tam na ten konec radši hodil serenitu, a že je klid, vole. No dobrý, tak mě to dalo dvě čárky, což znamená, vole, zhruba 50 milionů zatím. Já vůbec nevím, kolik jsem udělal, ty vole, to je pěkný shocking, ty vole, hoší, vole, to. Jo, ta desítka je dobrá, vole, konečně to má nějaký náboj, ty vole. Dole to je taky připravený, no, to můžeme ještě domů. No, já jsem sice plný, ale já to nějak budu půl běžně ladit. Uvidíme, jestli nám do Twitchu napsal někdo na chat. Jestli chce jim do legendárky nebo ne. Kde je Coleman, točí se tohle točí? Já se tady točím. To je vždycky jaký mrdník, vole, že já nevidím, kde kdo je, vole. Důležitý je vidět hvězdičky, vole. To tam občas slyším cinknout, ty vole. No, no. Ale jako tu desítku bych týdně, pak se mrknu na XP ze záznamu a to bych týdně jako chodil, vole. Kde jste, vole? No. Len. No od levelu už mám zase, jak mě cinknul level, tak mám zase 25 milionů. Vůbec nevím, ale budu mít za chvilku level. Ne, každopádně je to drastický ty XP, ty vole. No ale... Ale taky až to jdem dlouho, že jo? Musíš brát. To jdem strašně dlouho. No hlavně vole s těma našema situacema. No tak aspoň nějaký dropy, nebo aspoň to trošku padá, vole. A tak je to zase taková jako příjemná změna, vole. Nemám, ty si to. No, ještě tady vyvraždíme potom rodinku na závěr, to... Ty jsme tady nic nebude srdce, tady ještě mě dovolá. Ty amulet, vole, ten si asi seberu, vole, ať mám aspoň nějak. Co dělat? Někdo jste to měl Paragon GZ? Peťa. A bych potřeboval Kolmena tady, vole, teď to. Pojďte kuky, vole. Kuky nemá baty, nebo má? S čím hrál jako celou dobu, vole, s veverkama, vole, ne? Nevím, ale mi přijde, že Kuky tam jenom stojí, vole, a říká, že je mrtvej, vole. To pičo. Ať tě znechávaj mokky, vole. Vizo, kdo to má? Děkuju. Pičo, 58, to jsem žil, ty neměl, jak je Paragon, vole. No, já ještě 43 milionů tam to bylo, 8 milionů.
Já třeba v životě neměl přes 90, vole, Coleman už to má asi 7x, vole. Vole, ty Coleman má hrát třeba 5000 hodin, protože... Jo, teď to vidím, vole, teď sady točí dvoje batí, vole. Konečně, vole. Vezli jste někdo? Ne. Když to jde jednou, tak se kryju split wallpon. Já jenom myslím, ale když zmrznete, tak mi to řekněte, vole, já vás klidně osvobodím. Zmrzl jsem. Mrzl. Do hajzlu. Ty se nepočítáš. Jak si ho představuješ, tady máš moba, vole, nemrtvýho. No, najednou. Co vše? Je to všechno, no. Ty vole, pustý. Na tu desítku do fieldu nejdu jen tak na průzkum, vole. Nechceš? Zabijte. Tu novej sword, dej mi ho. Jo, tak já mám, vole, tyhle dvě krásy, vole. A tak aspoň na tu, vole, to se používá, vole. Ten dvouruční se používá, ne na něco. Tak mrknu. Na chatu nikdo vám nenapsal, takže jediný, kdo chce legendárky, je Marast, vole. No. Už se nám to dost ulehčilo. Takže to ulehčený, tak Marast, vole, tady má echo, no ty pičo. Petr 6, ty vole. Tak mu to hodně. Ty pičo. Ale Marast, tak si pomalu čistí truhlu. Jak to uděláme? Jo, ještě jdem další, ne? Jasný. Nebo to máme jenom takovýhle demo, že si to projdeme. Teďka jsme to dali fakt jako těžce špatně. Musel bych to se podívat na ty expy. Přeskillovat to teďka, to přeskillujte. Jo, ten port, vole, někdo mi musí připomenout. To bylo taky trošku špatně. Já dám cigáro určitě. A nebo necháme Kukyho připravit. Tak já zkusím ty elity jednou. No tak Kukyno připrav to, vole. Co mám připravit, vole? Kryptu, vole. Tak vybrali, vole. Počkej, a co jdeme, zase desítku? No co asi, ty bro? No jo, tak ne. Asi jo, nebudem to nějak šetřit. Já si dám ale předtím ročí cigáru. Jo, prosím, kde jsou na Baltoku dvojnásobný XP, jo? Celý týden. Kdy to je to? Ještě to nevím. 28 až 5, myslím. Aha. A pak týden potom jsou z premiumka. Uh-huh. To přesunuli, protože se to krylo. Já tady mám 1, 2, 3, 4, 5 legendáry. A pak to vyhážem na zem a půjde si to sebrat. No. Já mám 6, teďka v tomhle chvíli. No, tak já jdu hledat, no. OK, jdi hledat, já jdu teďka v klidu kouřit. Já si jdu asi do pár. Vidíme, projdu jednou, ale asi jdu do pár. Za chvilku jsem tady. Hele, důvod se budu za chvilku, jo? Já jsem našel. Taky, můžeš se odportit do tam tuď? No já jsem teďka vevnitř na začátku, nic tady zatím není. No, tak se odportni, necháme to otevřený, vole. Já jdu chcát. OK. Wanted to fame, but not the cover of Newsweek. Oh well, guess beggars can't be choosy. Wanted to receive attention from my music. Wanted to be left alone in public, excuse me. But wanting my cake and eat it too. And wanting it both ways. Fame made me a balloon. Cause my ego inflated when I flew see. But it was confusing. Cause all I wanted to do is be the Bruce Lee of loosely abused ink. Use it as a tool when I blew steam. Woo! Hit the lottery, ooh wee. But with what I gave up to get, it was bittersweet. It was like winning a used me. Ironic, cause I think I'm getting so huge, I need a shrink. I'm beginning to lose sleep. One sheep, two sheep, going cuckoo and kooky is cool key. But I'm actually weirder than you think. Cause I'm friends with the monster. Get along with the voices inside of my head. You're trying to say
Tak, jsem zpět. Olmene, seš tam? I'm just friends with the Tak já jsem tady. Hele, pičko, uděláme teďka změnu. Já půjdu s Petrem na elity, protože podle mě to bude rychlejší, ne? Když budeme mít mantru jako na to při zabíjení. Tak teoreticky, no. Můžeš zkusit. Ale můžeme to zkusit, ty se aspoň podíváš s Kolmenem do díry. Jo. Máme už na to, nebo ne? Máme na to. Tak rozposílej invite. Aby jsme šli všichni dovnitř. Tak pošli. Tyvo. Tak a potom rozdáme ty legošky, ne, tady. No doběhneme tenhle run a rozdáme to je fakt. Jako to se nebude mít špatně, já doufám, že to pak identifikuje, bo. To chci vidět, bo. Co z toho bude. To Peťa je tady někde? Asi ještě vykuřuje. Koho? Ty už se zbrážil. Já bych si chtěl totiž napsat čas, jak dlouho to budem připravovat. Jo, jak dlouho to budeme připravovat a kolik to dá přesně XP? A kolik to dá XP? Tak to asi dám ještě cigárko hezky pěkně. Má se tady na hloubě těch lidí, co si nemám. Já se aspoň můžu vlastně podívat na ten Kolmenův dír, máte. To poskládal toho moň. To mě pomohla ta zbraň, jak jsem snížil a tak speed z 1.55 na 1.4. Nestála 10 mega tohle? To zbraň asi 30. Já myslím, že jsem ji dneska viděl, že jsem o ní chvilku taky uvažoval, jenže já mám na svý vitalitu a tak jsem ji nekupoval. Původně jsem hledal taky, ale tam nebylo s regenem pořádný. Ne, jako ten výběr regen tak 1.6. Ten výběr těch zbraní je mizernej, ty vole. Já jsem radši volil právě co nejvyšší regen, ale to fakt to asi nemohlo, no. Hele, Peťa je tu. Hele, tu jsme ready. Kolmene, tu medstonku si koupil včera? Večer někdy? Myslím, že včera ne, ale večer nevím kdy přesně. Na byt nebo na buyout? Buyout. Tak to není ona, protože já jsem jednu podobnou měl nabidovanou, asi 3,5 míče a přes noc mi někdo vzal. Já jsem si chtěl vzít ještě jednu do zásoby. To se líbí ten štít, co jsem sehnal. Ten jsem sehnal pěkný, nebyl levnej, byl tam 30-40 milionů. Ale 16% HPček a 35 nám bylo. Jako celkově hezky to máš postavený. Vlásek byl asi nejdražší. Jaký do toho nadspal asi 200 míčů, myslím. No já taky, to tady 200 míčů, teď už to padne, ale... Já taky nějakých 200, no. Jo, ale pásek je luxus, jako. Kde je to, kde je kryptál? Já jí mám to, portál. Takže počkej, čas, máme teda půlnoc, dobrý. Máme půlnoc a já jdu s Peťou čistit. Tak Peťa už je. Peťa už je, tak já jdu k němu. Jdu toho. Prostě půlnoc. Tady máme expící šrajnu, ale bude až na konci, ne? Tak vemeš to tady? Tak já to tady vám přijdu.
Farcrime. Farcrime, Farcrime, Hitlink, Pug. Jo, taky krása, vole. Počkej, já odvedu tady dozadu. Doufám, že nebude nějaká slipa. Tak, Peťa už má elitku, vole, tak já jdu za ním. Možná má něco milovaný. Já to tady nebudu celáně, já tady mám si tři mapky, tak to nebudu tvrdno dlouho. Tak blí, ale... Já mám celý den. Já vám to teda tady důstu, že to je. Ty vole, tady mi něco brutálně žere, jako co to je, ty vole. To je ten Molten? Já nemám svý pingvin, tahá ty vole, tak to je potom těžký, ty vole. Jo, to je desekrátor, proto to tak žere, vole, když tam je hodně, vole. Jožuš. Píčo, to je jako velká krypto. Jo, to zase roupe. Hele, nevítej, víš, jak to říkal ten? Bere jenom místa. No, já jsem měl tu elitku, víš? Jo, já na elitku se vypěšku, ne? To jsem chtěl odtáhnout, ale nic. No, tak já bych řekl, že to tady bude jediný. Ten desekrátor na té zemi je humus, ty vole. Tady zaspadá cigáro, ty vole. No, takže tady je vchod. My budeme mít krásně připravenou elitu úplně před vchodem, ty vole. A nejhorší je, když to mastíš s Petrem, ty, a vidíš, jak se mu ty HPčka ani nehnou, vole, tak jak v steku, ty vole. Tyhle ty arcane jsou super. No, ty arcane byly vždycky fajn, no. Ale je dobrý, že to jsou mapky, že ti tady vybudou zabít. No? A teda horší to bude, až to budeme kuchat. Se vždycky hodí, jo. Tyhle, tak tady tohle je úplně neskutečné, jo. Myslím se to skválně vyško, myslím se to skválně pak vidívat, jo, že to tady udál. Jestli to bude zase legendární. Kluci, připravte to nějak hezky, jo. Se snažíme říct. Vždycky, ne? Jo, to bylo pecká. Hýluju všechno a nepadám do toho. Ale počkej, my už budeme muset s Peťou to nějak vykilovat, tyhle rozumně, ty vole. Tu něco zbyde, vole, taky. Ideálně nechat tam jenom jednoho. Já nic nečekám, ještě nějaký zražím. No tak mi s Peťou, vole, už tady hodil vlajku, takže jdem do minuty, že prostě nebo se padá. Tak, jedna elita připravená. Tak jestli to budeme do 10 minut okolí, tak to nějak. To bude super. Jestli to budeme do 10 minut, tak to myslím, že to je super. No, tady bude pak jeden tak. A tam další? No, je, dole jsou arkejny zas, ty vole. Mám dva, jako by, no. Ty vole, arkejny s mrazákem, tak to je taky vždycky kombinace, ty vole. Bojuj. A do toho ještě kouřím, vole. Koho? Ty vole. Já, to nebylo, vole. Tam se tam zasek na schodech, vole, tak... A přímo ve středu arkejnu, vole. Jo, tak ty vole. Serenitka by se mohla obnovit, občas. Časem. Tvé čas je jediný, co občas nemám, no. Tyhle, koukám, že na tu desítku to losuje elitu, ty vole, jak nikdy, ty vole. No, no. Víš, Blizzard si říká, co na cí kokotí a vymýšlí, jo, vole, ne? Jako je fakt, že tohle to už je takovej můj... Jako to ani ty úbeři na tu MP10 nebyly tak hrůzný. Tive, tam já bych měl strach na tu desítku asi jenom z toho, tive, z toho s tím reflektem, vole. Já jsem měl strach teda s tím azdy, no, opravdu. Jo, a tady to je taky hustý.
ten čtverec, ty vole. To povídej, ty čau. Elitky tam nechám být, elitka malová. Dobr. Já tu serendu používám častěji z rýže s drámou. Ne, dobrý, že ten spirit world prostě jak mám něco zabije, tak to jsem vůbec nejde, takže to bylo tak trochu. Já ten vortex je do těch arcaneů taky úplně příjemný, že jo. Já to teďka vůbec nevidím, co se děje, jak jsem rychlej, to je hrozný. Pak z toho mám úplně... Jako teďka by si to zasloužilo print screen, ale kdybych ho dal, tak se mě to sekre celý. A tam zůstanu. Tak tohle to je ostrý, jo. To myslím, že teďka to bude nejlíp připravený. Tyva, doufám, že se nám dostanu k tomu, vole. Tyva, tak tady to je taky místní, kde jsi to nevymyslel. Ty vole. Já proč na tu MP10 mají všichni arkejny, tyva, to mě poser, tyva. A ještě s Frozenem vždycky kombinovaný, tyva, to je prostě jako... Hele, ty HPčka, co ty to tam jenom? Ty se vůbec nehýluješ, ty máš strašně malý iPhone hit. A nemáš, proč nemáš svý kontrolu? Mám, píče, si zrovna nezapl, vole, koko. A ty to taky hraješ, jak já. Mě nemůže spadnout vůbec, ty vole. Proč mi přijde, že to je jak ale extra health? Ale za mnou, vůbec. Je pravda, že tady iPhone hit bych mohl trošku položit. Já mám 19 let. Počkej, tady jsou nevybitý, pojď, kdy. To je žiž. No, oni blajou furt. Bože, jak to bude epický, jo. Blej, kurva. Ale jdem do toho začátku, takže to budeme připravený. Kde to je? Tak jo, a zatím oni chystají, tak zatím můžeme... Ale oni blajou furt? A to nás větším intervalem, že? Tam je pak Erita úplně, vidíš, jo. Nevidím. Tak pojedem tady, už. Já když tak oslipím, když by bylo potřeba. No, tak jo, teď. Tak je bouchy. Ježiši. Tak tyhle, teďka ten přítah tyhle do toho Frozenu s tím Arcanem byl úplně příjemný, ty jo. Teď se mi tam něco stalo, vůbec se nemohl těch trámků. Není na to, že veselo. Dem, pojď, pojď. Máš to nachystane, jo? Jo, je to dobrý, ty vole, tam toho je úplně mraky teďka. Už to jdem 8 minut, tak to je, ty vole. Tak to se ten příprava je dobrý, ne? Tak ty edity budou natáhnutý tady u vchodu úplně. Hm, super. Ještě se jednou vybili. Ne, ty vole, teďka dal serenitu úplně zbytečně, vole. Není dobře, vole. Mídal místo damageový vůbec. Ale chtělo by to, aby už jeden z nás vyskočil a skočil na toho druhý. Ale dobrý, tak my máme dvě elity přichystaný. Tak běž, portni se o to. Tak, já jdu na peču najít třetí. Tak vole, očekávám opět Arcane s mrazem, tyhle, tady v té ústí chodbě, tyhle, to by bylo zase klasika. Tam se dobře umírá, prej. No, admirál si s tím iPhone hitem fakt nekecal. Můžu na tebe kolme hrát? Ne. Aha. Je, hele, tohle vypadá dobře, teleportal shielding, tohle nějaký minion, vo. Tohle tady odkud si sportní, ty vole. No, tak můžeš. Porti. Ty vole, konečně něco normálního tady, ty vole. A vy máte nachystáno, jo? Máme nachystáno. Je to pecko jiný. A my máme teďka taky docela hezky jako to připravený bych řekl. Šukezín krypta, vole. Sice elity, vole, žádnou tak. Radost nemáme, vole, ale... Napíšu teda XP, tady. Jo, vidíš to. Jo, hlavně ještě... Tak, já mám do levelu mám 54 miliony. Koho hlídáme, kdo má portál? Kukio. To hlídáme, tak já asi to nechám bejt, akorát si přesunu teda Soul Harvest dám Sifona.
A vůdůčko dám teda live. Prosím, jo. Já jsem teďka začal Paragon, nebo, takže mám 90 míčů do Paragon. Tak kam můžeme? Na koho můžeme? Na koho? Ale počkej, počkej. No, pojďte na mě. Pojďte na mě oba. No, taky to, no, pojďte na mě. Taky to, no, tak pohod. Sorry. Já vím, že nás to čeká ještě tak 6x. Takže mi nějaký skill, který by jim přerušil ten chvíl, ty vole. Mráz, vole, jedně. Spirit walk. Já mám na witchingu. Co máš na witchingu? Priest. Oho. 3%. To je drastická výhoda. Tak jsou zjede na ty XPčka, ty vole, fuck jo. Tak, hele, 11 minut, paráda, máme první stack. Krásná práce. A to by tady tak rita mohla zabrat tak půl hodiny, si myslím, teoreticky. Teoreticky asi jo, ne. A kam utíkáme? Za pěti. Jo, jo. Jde za velkým tačkem, jo. Usleduju tornáda. Hele, je to hezky udělaný, jedna elita je přímo před vchodem a druhá je potom dole. No jo, máme všichni dobrý. Tak to... To bylo dobrý. Ty kohodně. Ty jste moc teda nevěděli. A druhá dole? Tak to Peťa dobře naznačil tou vlajkou, vole, že už jdem. Já bych ji ještě řezal do bezvědomí. Pojďme ji zabít rychle, tyva, už ty arkejny nechce ani vidět, tyva. Jo, tady jsou arkejny. No a freeze, aha. Počkej, já vás osvobodím, vole. Dobrý, díky. Já jsem na kolumnu byl přimrzlej, vole. Takže port? Tak, samotný díky, samotný díky. Taky port, ale to řízený, jo. By se měli tam mě je, přes ty fieldsy tam není úplně dobrý chodit, bych řekl. No, no, tak je to když máš Peťu, tak teda... Jo, Peťa zanet rázný stromy, vole, a ostatní můžou jít normálně. Tak, Kuky, vole, kde je Kuky? Kuky černá ložička. Jo, Kuky teda. Tak, teď mám 91 mega expů. Je to tam připravený skoro ve všech těch vchodech. Kromě tohohle. Takže, nejdřív truhlu. Pustíme tohle. Já beru truhlu. Jdem truhlu. Jo, a někdo musí s tím fírem přijít, tyho, na pomoc, ty. Kurky ani nehodila mráz. A ty vole, jednotný děj dávám a ten byl fakt skoro 3 miliony, ty vole. Já tohle bylo nějaký rychlý, ne, docela, ty vole. Jsou nějaký vomáčky nebo co, vole. Kde je ta elita, vole? No to až, no, tady ne. Ne, myslím jako ten barevnej. Já myslel toho barevnej, no jsem ho tam vůbec v těch vůbec neviděl. Ale my nemáme tu smáčklou, tu tady tu. Žádná legendárka zatím. Je divný. Pán, jak je rozmyslený. Tak když už tak už bylo žádný sraný s tím. No tamhle, jakoby nahoře, tam byly asi 4 mapky, ale nebyly vybitý. Já se kouknu, jestli mi nevypadlo něco z toho, vypadlo mi úplný hovno, vole. Myslím, že jenom jednou. Jestli jsem se nějak nedostal. Ne, a tak jako hezky, vole, oni se vyblili teďka aspoň jednou, když už nic jiný. Je tam jeden mob, ty vole, bacha na něj, ty. Kdy tady vyblíval zase? A oni byli ufí? Jakmile jednou uvidí, tak oni měli intervál nějaký tak další, že? Já jsem měl zapořet 3x, ale... Ten jeden mob má, vole, nem popiča. Tve, řekni mi, kolik máš zabitých mobů, kamaráde, vole, a potom kolik ti z nich padlo mem. No mempa mám dvě, takže 2 mobové. No? No dobrý, ale další 2 miliony už máš za sebou, vole, pokosený. Nem. To se beru, jo, aha, tady to. Ty, Kolmere má nějaký, má tam Arkeon nějaký ten pack, jestli to zapadá. Ale Reflect, tady ten ne. Myslím, že Arkane tam nelítal, já nejde.
Hele, Bud. Jo, bude tady nějak veselo, vole. Kurva, je volkrý, vole. Teď mi něco nakládá, to jsou asi perce. Ty vole, mě taky něco nakládá, ty vole, co tam je? Co tam je, ty vole? Au, co to je? Jo, plug. Jo, plug, asi nastartuje sebe. Jo, počkej, tam budou ještě výbuchy, který nebudu aha, vidět, pozor. Ty vole. Ty vole. Neprocnu to teda, jo, ale byl jsem hodně blízko. Já nemám manu hlavně už. Ty vole, ty vole, ty vole. Když tak do vchodu, dolů. Ale tak něco tam, něco tam neskutečně. No to jsou ty plagy, vole. Jedinej garga, vole, ten na to sere, tomu to je jedno, vole. Ty vole, proč to je všechno tady, tak to stáhnu někam. Pojďte to dát aspoň někam mezi normální moby, ty vole. Machavý bůh. Mě prostě posílka, ty vole. Tak zdrhej. Tak jdi dolů, vole. Ale to bylo kam, to bylo během setiny, vole. To mě posel. Že to musí být, taky to hlavně musíme být mezi mobama, vole, tam nemá smysl to mlátit, vole, v samotném plagu, vole. To je fakt, já se přes jednoho asi nevíjím, vole, něco tam. Já rozhodně ne, vole, já mám 3% ani ne lifestealu, vole. Au, pozor, boom. Ty vole, to vám pak ukážu, vole, na záznamu, vole. Během vteřiny mě prostě pasivka ani ne, vole. Toho žlutýho, ty vole, hele, víš co on má? On má ten vampírek. A normálně, jak nám nakládá ten play. Tak jsem skoro nehybou HPčka dolů. A ty vole, pojďme, vole. Já jsem tam poslal Gargu za sebe, vole. Ne, ne, pič mi to strašně dávalo. Jo, jako nakládá to občas jako nehorázně. Já tam nemůžu do toho, já jsem to tam odsa. Pičo, teď já jsem byl na pasivce, já jsem si malo někde všel. Ale dobrý, jak to stáhneme nahoru tady, pojďte ke dveřím, vole. Ono zase to ten live dílovací. Já až budu mít tady vlast nabitej, tak tam přijdu. Já radši počkám, ale budu tu. Pičo, když jim nějaký rychle mi to spadlo. Já tam hodím to téma do bálu. A ani Aymaras si nevšiml, že mě to blíklo, ty vole. Kolik to vyklokl byl čas? 0.13, zhruba. To se na to podíval. Jo, ale teď tady s Kolmenem vymasíme, vole. Jerry Bater, mám fandím tady, vole. Hele, teď ty kousek, ty vole. Jo, tak ho dorazím, ale no. Bachabu. Už máš pasivku, ne? Tedy, jo, už je tady, už byl nabitou. Mám na zaši. Kdyby z něj něco vypadlo, ale amulet jeden. Může mít zlova zkusit. To tady má smysl to procházet. Já si nejsem asi všude, hele, ono to tady bylo takový. Tady se občas, tady občas jsou a občas nejsou a v tomhle tom vole záhy. Jo. Ale kdo tam je sám, ty vole, úplně? Je to je Peťa. Já jsem přemýšlel zkusit, ty mě skoro nemizí mana. Vůbec. Ale HPčka ti mizej, vole. Hele, nádherná legendárka. Jo, jedný prozbůrný nebo gladiátor. Já fakt se na to musím podívat, to bylo hoši fakt, a to snad ani nebyla vteřina, pičo, a co tam pasivní. Na tom si zvykl, ne? Já to nejsou zvyklý, ne? Ty vole, tak já jsem tam taky jednou musel, a úplně nevím, co to bylo, tam podle mě musel být buď výbuch nebo něco, protože já jsem tam jednou hodil úplně z červený obrazovky, z ničeho nic. Ale 200 work, vole, zase. Ne, to je super. Já ho nemůžu sebrat, vole, jo, už ho mám asi. Je to zase normálně fakt let? Velký tačka, vole. Hele, další, co to je? Boty zelený, vole. Hele, to je legendární, ty. Dáme dohromady IKS. To jo. No jo, IKčkový botičky. To tady ten pek vlastně nejistý, ale tohle. Já fakt dám ten zelený lokus potom. Chtěl jsem lokus vzít, no. Tyhle, to by to tahlo jak svý. Tady by ten lifestyle byl lepší brouho fana. Jako jo, 19 minut, tak prd, a to už tady ten kousíček jdeme kolovat a malou 8 minut. Mám 25 milionů zpět. Hlavně ty elity hrozně zdržou, tyhle, to je prostě až nesmyslný to. Ale zase víš co, ten drop rate jako je poznat, že to jako padá. Já myslím, že máš větší šanci tady z těch mobů politické, že ti to prostě padne z té elity. Ale mě to snad všechno, co jsem sebral, padlo z mobů a ne z elity. Že jo, mě taky.
No tak jako ta taková MV5 až 7 si myslím, že na efektivitu to bude dobrý. A ona i ta osmička mi přišla, šla úplně božsky jako. Na to mezi 9 10 je skoro. No, strašný rozdíl, jestli tam je ten mod s tou devítí. Ale dali jsme to jednou, že ty vada, a oni dali nás vole asi 20krát. Tak musí být nějaká show, vole. Jo, tak jako a tom se konečně něco dělo, i když to byly vždycky takový okamžiky, vole, že ani netušíš, vole. To jsem teďka zažil. Já jsem měl teďka dva... Během tohohle runu jsem měl... Hele, Wizard Head ne... Špičatá doufám aspoň. Hele, já už ji nemůžu ani vzít, vole, jak to? Máš sběrat chvíli sračky. Mám asi 10, vole. Já radši vyházím všechny bíry, jak mám místo na legendárky, mi padá nějak moc. No jo, špičatá, je to pár špičatka. Já mám tu druhou dneska. Kde pak, Maraste, vole, ty si užiješ, vole. Peťan je ohroženě, vole, klesli mu vůbec HPčka, aspoň jednou na třetinu, aspoň, nebo o třetinu, takhle slova. Vůbec. To chodí jak MP1. Peťa, rukavičky zelený, tak to budou taky IKáčkový, ne? Říkám, že ho dáme do kupy, ještě český to. Takže na streamu je fakt jediný Marast, kdo má zájem o legendárky? Uvidím, si někdo napíše tam do chatu. No, jo, tady, to bylo, tady to bylo neskutečný. Mně se to seká úplně jak chodí. Test, vole. 9 FPS, je dobrý. Já jsem mám až na 13. Já 6 volám, vůbec nevím, co se tam děje, ale klikám, vole, jako život. Já držím pravý tlačítko a nám tady si nezajímá. Pak Cooper, bys měl mít svou show, vole. Vole, to snad... Hele, další, vole, kde je? Něco tam svítí, vole, ale nevím, kde je, vole. Hele, Axe, vole, tady. To se nedozvíšu, vole. Tady v tom bordelu asi ano. To je zase kerku. Jo, ta s tím regenem, vole, jak se to jmenuje, Sky Splitter. Pičo, já zas nic. Bude tamhle máme. Ty tam někde něco ukazuje, vole. Tak dejte taky legendárku, vole. Chci taky... Já mám 4 teďka, vole, tenhle run. A je tady ještě nějaká elita, nebo není? Jo. Ještě jedna, vole. A je tam expící šrajna a je těsně u začátku. Tak neproběhneme pak nějak k té šrajně, než vykosíme jako celý ten zbytek. No, ale pak je tam někde zavřou asi v piči, jo. To zavřou. Ty mají valer, že jo? Jo, aha. Už mám 45 milionů. Za 30. To bude mi zaspadat. Tak já pro ní doběhnu, vole, pro tu šrajnu, to já se škoda tam nechat, vole. Ty? Pojď hej, slyším, ty pičo. Vidí, o tom to je. Já pro ní jdu, vole, seru na to, vole. Gzl. Takže teďka to bylo 54 milionů. Expo? Já 48. Mám gen, ty nemáš gen, ne? Počkej, ty tady jsi gen hlavy červeného? 6 milionů, ano, myslím. Tak jedeme na expy, ne? Kolik máš HPček, ty vole? 79. Ty vole, já mám 67 tisíc HPček i s gemem, vole. Cože? Arkeny, vrta, vole. Legendárka, boty. Zelený? Ne, Firewalker. A tam to nejsou pozor, to nejsou pozor, to jsou ty třetí. Zelený Firewalker, vole. To je píča, vole. Ty vole, RZ neznali. Počkej, ty vole. Zase mě tam něco mrdlo, vole. Ježiš, to zbyl ostuda tady, vole. No, kde jsem to tam, vole. No, okay. Ale já si myslím, že jsem mal za elitu, to je bílá mokra. Kde jo? Píšu, ty tě nepřiběl, vole. Tyhle přátelé, tak tohle není úplně dobrý, vole. No to neříkej. Je to nějak vynechal. Je to nějak vynechal, vlastně. Pojď tím až na Jehoudovi, vole. Já vůbec nevím, kde jsou ty arcade. Bojuji, vole, fajn. Bych potřeboval bachnout od Barbara. Peťo, jistí nás. Peťo, se potí ruce, vole.
kde jsou ty jedničky, už jste tam ve třeba? Já nevím. Tady je jedna. To smázdám, jo. To si nesmázdám. Jo, počkej, byste každý někde jinde, ty vole. No, já bych přišel, kdybyste se naběhli, aby nás baknili. Ty vole, naběhni tam, ty vole, to se ti řekne, ty vole, tady je asi 700 obů, vole. Víte, že mám to, vole? Já tam jsem sám, ty vole, úplně, ty vole. Děkuji. Mně stačí aspoň pár těch mobů vyčistit, vole, ať vím, kde jsou ty lasery, vole. Ale bacha pod nohama, fuky. Koko, dobrý, vole. Akce aspoň, vole. Pro co vám nebude? Ještě měla čas. Zbývalo ti tak jako sekunda. Ještě měla tak 1000 HPček čas. Hele, tak já jdu k vám teďka, vole, taky. Zase nám to nešpírovat, díky. A ne, tak potřebujete, vole, nějakou tu, vole, jak se to jmenuje, vole. Damage, vole. Ale pozor. Tak Garga, kde je? Asi dám pauzu, vole, já jsem z toho nějaký unavenej, vole. Hele, koukejte, viděli jste to? Co je? Ne. Viděli jste to? Ty HPčka, čumte na něj. Jaký HPčka? Peťa, jo, jasně, hele, on je v půlce. Foť to, foť to, počkej, jak se fotím. No, zdechneš. Ty vole. Si dám pauzu. A to je poslední, co? Ne, ještě tam jsou všechny. No. Ty vole, jakej. Já se neroztočím, prostě. Já se roztočím a ono píče zase do... Kde je, vole? Pojď sem, pojď, Knoze. No, pojď ho. A já tam jdu dovnitř. Ale tak já je zkusím proběhnout do záru a vyfírovat je jakoby k nám. Počít je fíru, vy je někdo fírujete, aha. Já je můžu fírovat, ano, ten. Do prdele. Se tady potkám, ale tak... Já bych potřeboval nějaký spirit někde na bránu. Já bych potřeboval manu. To můžu nějaký poslat, jo. Nevím, kdy ti to jde, jo. Kurro, to je skutečný. To je elita za všechny prachy. Tady když tak ta... Studna. Ty vole, to mě to tam vydává. To je ten společenství. Ty vole, že bysme jednu kuchu. Ty vole. Nebo mluvilo. Ježiš, to je prdel. Ještě, že mají ten healing, vole. To jo. No jasný. Taková user-friendly lidka. Mně stačí jeden mob a jsem okamžitě healoval, nebo je budu dělat. Ty ve mě jich teď kdyhu do prdela. Dobře ty. Ale kde to je? Já jsem se chtěl tady vyhealovat, vole, něco mě tady hrozně nakládá. Ale to se tady... Že mi to uspadlo. Tady je lootu, ty. Kde je ta elita, ta už cípla? Jo. No, to je hitlink, jo. A kde je ten loot, vole? Utekl. Ty říkal, že tady máš marky. No, já myslel lootu, vole, tady v tomhletom prostředku, ale mám asi tak 400 věcí, přátelé, vole. Kdybych je měl všechny sebrat, vole, tak mám 3 cesty do města, vole, 4. Počkáte? Čivá, tohle byl humáč, tohle elita. Hele, 28 minut. Musíš najmout nějakého negra. A já to mám zatím za 55 milionů HP. To je HPček, XPček. Hele, už se mě vychutnává admirál, kámo, tak to je ta tvoje obrana malá. Šrajná, paráda, jdem. Je se brana, nebo co? Jo. Kde jsi s tou floutou? Tak mě to tady demigovat. Může bejt? Čo, hvězdička na mapě, jo. Mně se asi spotily koule, ty vole, z toho, ty vole. Mně žalud, vole. Já tady mám tak smíjný spek stupu, ty vole, nemám to ani kukuji. Co radši bude vřel, co vole? To jsou hrubou koutím tady, že je to, to mě to. Ty vole, hlavně já jsem tam, víc, ten začátek, vole, jak jsme tam byli v tom prostředku, já vůbec nevěděl, co se tam děje, ty vole. No, bude to prostě ostřeš. FPSka mi padly na 5, což je zatím rekord. Jenom nějakou skupinu, mám ještě tu shiny. Tady nic. Tady hlupu, vole. Tady nic, co je, sakra. Ale někdo nám tam něco ukazuje. Jo, tady mám někdo. Já už jsem zase plnej, ty vole. Zase nemůžu sebrat ani legendárku, ty vole.
No čověče, já už možná vím, proč mi to nehýlovalo, protože jak měl plnej pytel, tak jsem občas kliknul na nějakou tu zbraň a ono jí to jenom vyhodilo, ty vole, místo abych kliknul na moba. Tak kolik, kolmené, spočti to, vole. Jo, 54 plus 20 necelý. Já to mám 65 milionů. Jsi 74, no, necelý. A čas? Čas 31 minut. Fakt to je luxus, jako. Koukej, Peťo je 75. No, tak to tak nějak odpovídá, ne? No, tak vy nesmrtelný, vole, máte to, vole. Hele, takže co máme, vole? Takže to máme, že to máme, tyhle, 150 milionů za hodinu, cca. Když nepočítám to, že musíme najít tu kryptu, teda, no. To je docela pěkný. A tak jako to se ideálně. To je můj rekord, teda, osobně, jo. Tyvo, tak přátelé, vole, já mám raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset legendárek. Ty vím dvě. Já nemám těch z toho legendárek nic, vole. Tak jak jiný má raz, toho bude mít legendárek. Já mám, každý run mám dvě legendárky. Nikdo nechce, já mám každý run, vole, tak... deset stisknutí serenity, vole. A u sebe mám pět itemů, vole, abyste byli pobrali. Já jsem ty boty zase identifikoval. Já bych ti nejradši vyhodil všechno, co mám. No já ti ho příští run vyhodím, vole, všechno, co mám, vole, ty modrý sračky, ty vole. Dvouruční sekera, ty vole, ne. Má smysl tohle nechávat nikomu na expní, vole, když jim strofu mám. No takže v klídečku cigárko hezký. Co s těma legendárkama tedy? No tak pozvěte Marasa do hry, vole. Jsme tady čtyři, nemůžeme ho pozvat, vole. No, to může líbit. Musíme to vyhodit, vyhodíme a zjem. Jo, počkej, tak já tě nejde vyhodím, že? Peťa jde spínkat? Já to nebudu identifikovat. Ať to tady udělá před já to hodím sem. Tože když nikdo jiný nechce... Ty vole, to je jak když nějaký Číňani, vole, tohle vždycky dělají, vole, na těch streamech. A teď ti druhý bin disconnectivní, vole. To nevypadá špatně, ne? Ale tak to je dobrý, jak dlouho hrajem celkově, vole? 2,5 hodiny? No, mám po ní. Je to teda printscreen. Taky si udělal fotoču. Já jdu taky postavit se domů. No ještě, že jsem to neudělal ve hře, protože to se to jak svý. Já jsem si to taky vyfotil, vole, teďka ještě jednou, vole. Tak, a Marasta někdo pozvěte, mám ho? Je taká lidi. Už je tady, ne už. Jo, no, budu. Je to mě poser, vole, ty na stream hodíš, vole, že vyhodíš 20 legendárek a on si volně nikdo ani neřekne, ty vole. Ta doba pokročila, to. Chujo, bude přehrávovat vidlema, vole. Je to lepší jak samotný hraní. Ček, kde je? Teďka mi píše admirál, jako vydáváte legendy zdarma. Ty vole. Kde je ten Maros? Pojuje se. Hele, už je to. Ty vole, ten tak doufám, že mu padne aspoň něco, ty vole. Ale na to echo si vyrobej. No já napíšu admirálovi, že má šanci příště. No co tam je? Ten Witching, boty zelený. Já jsem zhruba na to echo. Káčka a to echo. Tak nějak to tam můžeš nějakou. A taky, hele, já myslím, že ty IKčkový věci mají šanci. Všechno beru. Všechno to se ber. Mě identifikují ty nejlepší, jo. A pak nám to ukáž. No, to echo si zvědavej, ty. Já na ty IK věci jsem docela zvědavej. Ne, nikdo další, nikdo nechce. Tak to ber všecko. Ber to všechno, chceš to.
Jsi jediný, kdo si napsal, tak... Už takhle se vyhrávají soutěži, jo? Tam bude to echo, vole, 300 dps, lifesteal a díra. To nemůže myslit. Tak 1270 může mít. To už se nemůže se půjdat. Má jednu random kůzor. Vypadí já nebo lifesteal. Ne, to je blbost, tak když můžeš mít CD a díru, vole, tak můžeš mít určitě díru a lifesteal. CD a díru mám na softu koupenou. Můžeš. To CD mám v nákladu, ne? Jako? Ne. Tak šup, identifikace. Tyve, hoď to do knížky, vole, do knížky to hoď identifikovat, první, tyve, to budeš dělat půl hodiny, kámo. Ukaž. Tak nic. Škoda, člověč. Tak třeba tam najde něco užitečného. Ale má to výhodu, tím, že jsme to rozdali, to nemusíme identifikovat. Na hlavě se teda nevím, má to malou strange, to poznám. No, helma celkově na píču. Ta má vlastně navíc jenom tu redukci, vole, od efektů. To se zvykuje, nám nic jiného nepadá, vole. Hele, píše Admiral, echo může mít například CTS socket CD a DPS něco málo přes 1300. Tak to nehrozí, to vidíme jenom na obrázku. Tak, Medstone Marna. Nebyl jsi škoda, to je. Nemají výtky, ale mít to pár čins. Tak IKáčkový boty nejsou marný. A tu bídu, vole. Maj základu výtky. Jo, s dexkou aspoň. Jo, maj. Ale ta dex tam je navíc, což je pro nějakýho monka nebo něco relativně ještě přijatelný. Frostburny jako vždy luxusní, vole. Ale IKáčkový rukavice pěkný celkem, člověče. To síla se mě tam... 289 síle nut. Tak to je hodně fér. Ty vole, k tomu bejde ještě Olres nebo nějaký damageovej stat, ve třeba CDčko, tak by byly prostě úplně hotový jako. A to je Dark, no ta Wizard Headka, to je, no jo. Kde je, počkej tu, já jsem nenašel, vole. Tady je šáde, vole. To je epická. No, Vitalita, vole, 120 Vitality. To je helma, vole, na Torment. Tu bych schoval. Takže já jsem dělal 65 míčů, mám 50. Takže jako efekt... Já měl 90... Počkej, já měl, kolik jsem říkal, 91? To je blbost, já mám 73 míčů. Pokud nemáš červený game v hlavě, tak se udělal stejně. Tak těžko. Já mám 74 CCA. Teď já měl 75. No počkej, já měl... Bude 10 milionů s gemem. Já měl 90 mega určitě, nebo 90 něco. No, rozhodně. No vždyť jsem vám to říkal na začátku, vy si to máte pamatovat. Maraste, kolik jsem měl? No děj, máš Hellfire a nemáš game, takže to máš jak já, no tak jsi měl stejně jak já, dejme tam těch 65. Tak já jsem šikovnější než ty zase, jo. Mhm. Někdo měl o něco víc, kdo připravoval, to by měl. Jo, no tak to jsem byl já, vole, to takže. Detaily. Jo, že bys viděl, jak jsme tam zpětě učistili. To jsem slyšel, měl. No. A já myslím, že zatím nejlepší krypta. To jsem viděl teď. Jo, tahle byla boží, vole. To se nám povedlo. Až na ty elity teda. No, to si člověk nevypadá. Tak co mi dáme, ještě nějaký run? To nás pátý důležitě. Dobrý nápad. Já bych dal cigárko a Peťa půjde ještě? A doufám. Počkej, já mu napíšu. Že bez Peťi nejdu MPDCku, bez Barbara, nevím. Tam nevlezu bez Warcraje. Já si skočím zapálit a přijdu. Jasný, já kouřím tady, hle. Díky, Ogi. Ogi píše pěkná práce. Kdo? Ogi. Jo, Ogi se vlastně taky díval, tomu jsem psal, když jsme začínali. Jo,
To nikdo nevíde, nečekaně. To je škoda, vole, já byl připravený na to, že někdo zařve, jasně. No, ale admirál asi neposlouchal celou dobu. Nebo nevím, co říkali celou dobu. A poslouchal, když se dívá, kam mi píše, co chce Marast. Teď píše Marast, vole. Hold, to jsou ty oči admirále, no. Teda uši. No, no, právo toho, co poslouchá pozorně, se ukázalo. Potom to je kucí. Příště šance ještě budou. Tohle nekončí, tohle byl jenom začátek. Zkusili jsme si, jestli to je hratelný na tečko, hratelný to je. Jako jo, je to aspoň takový trošku, takové se u toho člověka zapotí. To je ono. Jako víš co, u té sedmičky nebo osmičky, tak tam se ti ty HPčka skoro ani nehnou na tu desítku, už u těch elit je to prostě znát, no. Ale ono to je prostě jenom o Africe. Ale i na tu čtyřku prostě je to prostě každý druhý rán pomalu, co se jde. Ale je to z neopatrnosti, víš co. Tak tady v té kryptě tu opatrnost moc použít nemůžeš, vole, protože tam nevíš, co se děje. No právě, že docela jako tady si dáváš aspoň trochu bacha, že jo. Přece jenom, jak už si říkali, na ty rany furt chodí do kolečka, ale už to je takový moc stereotyp a chytí takovej. Ty už jsi na to prvé. Ale jako nicméně má to něco do sebe, kdybychom tam neměli třeba samý ty arkejny. Protože mi přijde, že na tu MP10 se rolou jenom arkejny, ty vole. Tak, jsem tady. Tak ty ostatní afixy jako nejsou zas tak drsný, jako jo, když tam máš tom nějaký ty, když tam máš pod sebou 4 desekrátory, jak to taky poznáš, ne? Že ne? No, 4, to bych byl během sekundy volat. To tam schytal pan Sova, vole, to jsem zvědavej, vole, co tě tam jeblo, vole, až to budeš koukat na ten stream. No, to neuvidíme, protože on byl si myslím, že dál od nás. Uvidí, tak vole, to se nahrává. Uvidíme, když on to točil. Nahrávám sebe, vole, ne? Nahrávám sebe, ne? Jo, no. Tebe, já jsem myslel, že... Pavouka. Ale teda Pavouka. Nějak nohle. Ty Pavouk, kdyby spustil tyhle tady streamování, tyhle tak pojede tak 5 FPS, ale ve městě, vole. Pavouk s hůru nožičkama, vole. To jsem byl tak 10x málem, ty. Tak každopádně říkali jsme Sovo, že je divný, že nikdo nechce, ty vole. To je prostě... To je divný, vole. Ještě nemáme splněný standardy. Hele, Peťa píše, že už bude končit. Tak dáme nějakou sedmičku a pozvem někoho do party. No, pokud si někdo chce zahrát sama, tak je to není problém. Hele kluci, tak jestli si někdo chcete zahrát, tak se přidejte. Pojďte, jdete pro jeho kvotku. Já vám tady pošlu když tak pod tak, protože chci mě, jo, já mám tu, tak pošlete někdo jiný. Co? Hele, no, můžete Spiderer 12-13. Někdo, kdo nás nemá v přátelích, tak kdyby se chtěl přidat. Nevím. Ale každopádně sleduje nás Mara, sleduje nás Admirál. Admirál, Kuky stál na plak nejspíš dvojitým a byl tam na zemi ještě oheň a přitom do něj bouchly ještě nějaký zrůdy, takže z toho tam měl asi hodně. No, tak bylo to tam takový barevný, no. Hele, já jsem napsal Admirálovi, jestli se chce přidat na MP7. Jako jestli bude s tím s CMkem, tak by já chodil osmičku, to já pohodu. OK, ale mě to je ve finále asi jedno, jako desítku asi bez Petra nejdu. Ale tak dobrý, tak musíme vyhodit Marasta. Maraste, díky za sběr. Ale můžeš si dívat, ještě ti třeba něco nazbírám. Admirál si nazbírá sám. Ne, tak to dáme Admirálovi teď tak klidně. Mě to je jedno, já ty legendárky asi ani nechci. Jdeme po 600, no. Takže jdeme hledat, že? Jdeme hledat, no. Kolik teda MPčko? Tak dáme osmičku. Dáme osmičku. Já napíšu Admirálovi, že jdem hledat a pozvem ho, až to bude na IT. No tak můžete zatím připravovat, ne? Třeba? Co?